Tak já bych se teda v krátkosti představila, teda v jaký knihkupec jsem byla teda před drahnými lety, ale teďka vlastně působím na Ústavu informačních studií a knihovnictví v Praze, zároveň pracuji v Městské knihovně v Praze, kde se zabývám koncepcí rozvoje knihoven. A dneska bych vám tady chtěla tak trošku v krátkosti představit takový docela podle mě zajímavý dokument, který vznikl v Dánsku, na kterém se teď tak trošku zaobírám, a který se jmenuje Modelový program pro veřejné knihovny. Laďka mi to přejmenovala trošku teda v programu na designový model pro knihovny, ale já myslím, že to tak klidně může zůstat. Vlastně na začátek bych vám ráda ukázala homepage toho webu, o kterém teď budu vlastně mluvit, protože modelový program je vlastně takový webový nástroj, přehled inspirace a různých jako výzev pro knihovny, se kterými se teďko veřejné knihovny se teďka potýkají nebo potýkat asi budou v budoucnu, v blízké budoucnosti. Není tady adresa toho webu, protože je docela dlouhá a je dánská a já myslím, že si to pak možná najdete sami, jestli vás to bude ještě potom zajímat. Každopádně ten modelový program se dělí na tři části, kromě toho, že tam jsou nějaké obecné informace o projektu. První, ta stěžejní část, jsou proměny veřejné knihovny dnes. Další část jsou takové designové výzvy a přehled jako různých věcí, které se můžou v interiérech knihoven řešit. A třetí, neméně důležitou částí, jsou příklady dobré praxe z Dánska, Nizozemska a myslím, že Finska. Je tam asi 15, je tam, myslím, včera jsem se dívala, tam nějaký přibyly z Anglie, takže to budu muset ještě prozkoumat, to jsem tam dneska nezahrnula. Nicméně tohle je ten základ, kterým bych se teď chtěla v krátkosti věnovat. Tak, co je jádrem toho, že se vlastně knihovny dneska mění? To je podle toho, co nastavíme ten dánský program nebo model, je to, že se vlastně přechází od takového klasického vzdělávacího konceptu, kde vlastně my klademe čtenářům na srdce, že teda tady máme spoustu důležitých informací a materiálů, které by je měly zajímat, k tomu, že se vlastně služby orientují na potřeby a zájmy lidí, kteří vlastně bydlí nebo koexistují nějak v tom okolí té knihovny. A vlastně ten důraz se klade hlavně na ně a na to, co ty lidi od té knihovny očekávají a co chtějí, co potřebují. Můžu vám hned na začátek říct, že recept na ideální knihovnu prostě neexistuje, protože každá knihovna má úplně jinou skladbu čtenářů, je v úplně jiné lokalitě, ta komunita okolní je úplně jiná. Knihovny jsou úplně různě dispozičně řešené, městské knihovny, tak univerzitní, podle svého účelu, vlastně jsou, opravdu se můžou diametrálně lišit. Na druhou stranu bych ráda zopakovala, že opravdu si myslím, nebo je ten program to vlastně, že vlastně ten význam knihoven je v tom lokálním působení, v tom, jaká komunita tu knihovnu obklopuje, jaký lidé jsou ve vašem okolí a kdo se o vás zajímá nebo nezajímá. My bychom vlastně, nebo já tomu tak říkám, prostě nejlepší se na začátek rozvíjnout a zjistit, kdo se vlastně v tom našem okolí nachází, kdo k nám chodí, kdo k nám nechodí a kdo by tam potenciálně chodit mohl. Protože určitě sami uznáte, že asi vás nenašlují úplně všichni jako občané a obyvatelé v vašem okolí, ale tady fakt opravdu mnoho nečtenářů z různých cílových skupin, kterým bychom se mohli potenciálně věnovat. A proto je fajn zjistit vlastně, v jakém okolí se nacházíte, kdo je ta vaše komunita a vlastně podle toho řídit ty služby, nabízet takové služby, které ty lidi mohou zajímat nebo které chtějí. Tak další, vlastně je to, co tady zmínil Honza. Vy můžete vidět vlastně ten současný vlastně koncept a to je ten vzdělávací model, který vlastně v knihovně ve větší míře uplatňují. Nicméně naším cílem, nebo podle mě výzvu jako veřejných knihoven v budoucnosti bude méně knih na regálech, ale o to více života v knihovnách. A teď je spousta cest, jak k tomu dospět. A proto tady máme ten modelový program, který vznikl v Dánsku, který nám může ty cesty
různě i na příkladech dobré praxe vlastně ukázat. Já tady jenom, já to mám trošku krátký, jo. Takže já jsem udělala jenom takový malý výběr. Nicméně jde o to, že modelový program dělí vlastně prostory knihoven jenom na čtyři části, podle toho, k čemu slouží. Jako první je knihovna jako místo učení. Je to prostě místo, kde se dozvíte něco nového, máte možnost vyzkoušet různý dejme technologie nebo nějaké nové věci, ke kterým se běžně nedostanete. Tohle byl třeba případ různých čteček, že, který měl v knihovnách velký boom. Nicméně viděla jsem v Dánsku moc pěkný třeba příklady počítačových učeben, kde můžete vyzkoušet takové programy, kterým se normálně nedostanete, třeba klasický InDesign nebo já nevím, Photoshop, něco, co si prostě sami koupit nemůžete a v práci to třeba nemáte. Jedná se o to, že místo učení, dalo by se říct, že dřív to byly klasické čítárny, ale teď se to trošku posouvá dál, protože vlastně společnost se mění, technika se mění, teď to jsou spíš místa, kde se můžete prostě lehko připojit, vyzkoušet, jak říkám, nějaký třeba zajímavý programy, dělat se vlastně, co chcete a dostat se k těm informacím takovým způsobem, který vám je prostě po chuti a který vám je milý. Místo pro inspiraci. Já myslím, že to nebudou asi žádný dramaticky zásadní nový věc, co vám tady řeknu. Spíš to bude jakový prostě shrnutí. Knihovna je prostě místo, kde byste měli popustit uzdu svůj fantazii a vyzkoušet něco nového. Jde to ruku v ruce samozřejmě s učením, dovídáním se nových informací. Tady je hned několik vlastně věcí na jednom místě na té fotce. Tohle se zrovna jedna z nejnovějších knihoven v Kodani. V Erestatu, to je myslím nejmladší čtvrť v Kodani. A tato knihovna vlastně využívá úplně nový koncept. Oni vlastně jsou zároveň školní knihovna a městská knihovna. A oni zkouší vlastně dělat ty služby podle 24-hodinového rytmu knihovny. Dopoledne jsou spíš jako školní knihovna, protože hned ve stejném domě sídlí základní škola a vedle je ještě nějaký gymnázium, tuším. Takže během dopoledne kolem oběda tam proudí hodně moc studentů a žáků. A odpoledne se zase dělají takové akce, kam chodí teda maminky s dětma nebo prostě dospělí, chodí se poučovat knížky zároveň. Je to jedna z knihoven, která začala uplatňovat koncept Open Library, to znamená, že do knihovny může přijít úplně kdokoliv, kdo má průkazku pojištěnce nebo čtenářskou průkazku. Je to trošku takový kontroverzní jakoby koncept, který tady jsem zatím se nepokusila jakoby na žádný přednášce moc jako rozmazávat, protože myslím, že bys měla jako český knihovnice trochu problém. Nicméně funguje to. Ty knihovny jsou otevřený ráno třeba od 7 do 10 úplně bez knihovníků a večer třeba od 6 do 9 taky úplně bez lidí. Můžete se tam vlastně dělat, co chcete, použít počítač, jít na internet, půjčit se sami knížku nebo tam prostě jenom studovat, cokoliv chcete. Proč o tom mluvím jako místo inspirace? Teď jsem trošinku odběhla. To, co vidíte tady uprostřed, je takový centrální prvek celé té knihovny, která teda není vůbec veliká, je docela maličkatá. A tohle se zabírá skoro polovinu jako toho spodního podlaží. Je to taková hrabárna pro děti, určitě to znáte i tady jako z českých knihoven, že jo? Pustíte tam děti, ty se tam různě posedají, pohrabou si. Co je důležitý? Úplně uprostřed je taková jeskynka a vevnitř jsou zrcadla a tam si děti jako zalejzají a čtou se nebo si hrajou. A ty maminky sedí okolo a chodí tam takhle strávit třeba sobotní dopoledne, jo? Nebo se tam zajdou v neděli, když jako nechtějí do kanárny. Prostě strávit tam čas a nechat si ty děti vyblbnout. A zároveň ten dánský program uvádí tý inspiraci vlastně jednoduchou orientaci v knihovně, nebo moment překvapení. Třeba tady vidíte moc pěkně nahoře řazení, nebo vlastně to značení na regálech. Co tady není vidět, je, když přijdete přímo do té knihovny, tak se před váma otevře takový velký tablet.
kde se můžete naklikat, co se ty knihy někde nachází. Takže když tam přijdete poprvé a vůbec to tam neznáte, tak tam vidíte obrovskou tabulku info a prostě přijdete a tady si kliknete a vidíte, že tam je Beletrie, nebo tady, že je tam herní prvek a že tam jsou knížky pro děti, nebo že nahoře je studijní literatura. Prostě něco, co vás překvapí, něco, co vás inspiruje, něco, co prostě trošku otevře tu vaši fantazii, že se tam necítíte úplně jako klasicky zavřený mezi regálama plnýma knih. A tohle je další věc, která asi nikoho nepřekvapí, a to knihovna jako místo setkání. A tady ukazuju tu kavárnu, která se nachází v ústřední knihovně v Kodani, protože vlastně symbolizuje i jednu dílčí část modelového programu, a to je vlastně taková transitní zóna, jako místo, kam přijdou lidi, kteří normálně do knihovny nechodí, ale prostě tam pobudou nějaký čas a zvyšuje se tím jako nějaký potenciál, že ten člověk doopravdy do té knihovny u těch pět kroků dál jako ještě zajde. A ta knihovna prošla asi před 3 lety docela zásadní rekonstrukcí a chodí tam hlavně mladí lidi, jo, je to tam docela příjemný. Můžete si tam dát kafe, tady vzadu vidíte volný výběr novinek, takže si můžete domů vypůjčit knížku pro ostavací, případně si ji sami půjčit, protože v Dánsku, tak i jako v jiných zemích na severu, je úplně běžný půjčovat si knížky jako samoobslužně na self-checku, už tady pořád budí docela velké emoce mě z nějakého nepochopitelného důvodu. Takže to je zase takové místo, kam prostě můžete jít, aniž by jako se od vás očekávalo, že si prostě tam tu knížku půjčit musíte, že jste teda v knihovně, tak si tam jako jdete něco půjčit. Je to místo, kam si jdete prostě posedět s přáteli, nějaký čas tam strávit a možná si teda jako něco půjčit nebo jít na ten internet, prostě využít nějakou z těch služeb knihoven. Mohlo by to být klidně knihovna jako obývák, jo, to už je jedno. Prostě ten princip je ten stejný, strávit tam čas, potenciálně teda využít některou z těch služeb. To je jedna z těch, vlastně z těch cest, kam se ty knihovny vlastně posouvají. Jako už nejenom teda půjčovat ty knížky, ale tak to už jsme tady asi všichni slyšeli už jako dostkrát, nejenom dneska. Ale prostě to je jedna z těch částí programu. Tak a kreativní, knihovna kreativní jako místo tvoření vlastně apeluje hlavně na to, že by se návštěvníci knihoven, čtenáři, klienti, můžeme jim říkat, jak chceme, by se měli nějak do té knihovny vlastně sami zapojit do toho procesu těch služeb, anebo vůbec se tam teda nějak kreativně vybít, což teda upozorňuje tady tenhle obrázek. Nicméně tady bych ráda zmínila, že tohle je zrovna takový kreativní koutek v knihovně Garaget ve švédském Malmö, kde ta knihovna funguje teda hlavně na principu participace, to, že se lidi opravdu zapojí do chodu té knihovny sami a oni utvářejí vlastně chod té knihovny. Třeba tahle kreativní zóna anebo velký pódium s promítačkou, který se taky nachází v knihovně, tam se lidi vlastně můžou dělat, co chtějí. Oni prostě si řeknou, my bychom tady chtěli mít v úterý akci, večer bychom tady něco promítali nebo dělali koncert a oni jim půjčí klíč. A ty lidi tam prostě můžou jít, mají to tam zarezervovaný a tu akci se tam prostě udělají. Knihovna se jim postará o marketing, vyrobí letáky, prostě zajistí, aby to bylo komunikované veřejnosti. A ty lidi se tam můžou vlastně dělat, co chtějí. Tímhle stylem vznikl i knižní fond, který teda není nějak rozsáhlej. Ta knihovna zase poměrně malá, není to nic velkého. Ale původně, asi 4 roky, když ta knihovna vznikala, tak ty knihovníci řekli, prostě řekněte si, co chcete mít za knížky, nebo něco přineste. A tímhle stylem vybavili knihovní fond v tom Garagetu. Zároveň, kdybyste měli zájem, to si pak můžete proklikat na netu, já jsem tam ty fotky nedala. Zároveň je to zase takové místo setkání. Je vybavený bazarovým nábytkem, jsou tam kytky, vypadá tam prostě jako v pokojíčku, můžete tam jít si posedět nebo poslouchat hudbu. Mimochodem, to je jediná knihovna, kde jsem slyšela, že hraje hudba. Prostě tam přijdete a má tam jako hraje hudba, žádný jako šílený disco nebo něco. Prostě příjemná hudba a úplně to prostě změní tu atmosféru. Jako člověk se tam cítí najednou úplně jinak. Jo.
Já bych to možná tady někde zkusila, nebo slyšel jste někdo jako hudbu v knihovně takhle? Která ne? To mě zaujalo, to se mi docela fakt líbilo. Tak, tady je zase pohled na ústřední knihovnu v Kodani. Pozor. Design, už to tu dneska zaznělo, je vlastně jednou z těch hlavních výzev podle modelového programu. Když se podíváte na ty webové stránky, tak tam najdete docela hodně stránek věnovaným jednotlivým zónám v knihovně, ať už oddělením, jako dětský oddělení pro dospělé, pro mládež, já nevím, pro handicapovaný občany, tak i, jak jsem říkala, třeba v té transitní zóně, jako to je prostě nějaké místo, které se nachází mezi veřejným prostorem a pozor knihovnou, něco, co ty lidi vlastně tam jako dovede, nebo spojuje ten veřejný prostor s těmi prostory knihovny. Jako je tam třeba samostatná sekce pro background pro knihovníky, jo. To taky dělá jako hodně moc taková kuchyňka nebo nějaké místo, kde můžou vůbec knihovníci v té práci být, protože já jsem třeba v městské knihovně v Malmé, která je jako rozlohou úplně největší knihovna ve Švédsku, tak se mě tam pozvali teda kolegyně jako na kafe, když jsme tam měli jako procházku po knihovně. A to jejich zázemí je úplně celý patro, jedno celý patro v té obrovské knihovně. A prostě tam se člověk cítí hned líp a jako, hned se mu jako jinak pracuje. Jo. Takže na tohle je taky dobrý třeba dát, když redesignujete knihovnu nebo třeba vymýšlíte, jak by mohla vypadat knihovna doma. Ten dánský modelový program tam rozebírá opravdu jednotlivé části interiéru knihovny. Tak a na závěr jsem vybrala jen jednu z těch výzev, který určitě zná Olga, může, že je zná dobře. Já mě prostě mluvím, když mám někde příležitost, tak to prostě ráda vždycky zopakuju. To je prostě koncept, který mě osobně zaujal. Byla bych ráda, kdyby se prostě uplatňovalo víc v českých knihovnách. V Holandsku říkají retail koncept, můžeme to přeložit jako prodejní koncept, je to prostě pro aktivní vystavování knížek, podobně jako v knihkupectví, což asi, jak se dává tady z toho obrázku, jasně, že je zřetelný smysl. Nejde o to vystavovat jenom třeba novinky, jen tak někde ve fondu. Jde o to, že ten fond se tímhle stylem staví prostě jakoby nejen tak na mátku, ale je to úplně nový pojetí. Ne, že si dáte třeba takhle do celé místnosti regály, ale rozmístíte ty knížky takhle na stolečky proaktivně, aby si člověk mohl ten fond prostě sám projít a vzít si do ruky knížku, která ho zaujme. Nemusí prostě hledat v katalogu, složitě si najít signaturu, dojít teda do toho regálu a teď jít tam hledat. Pak to knížku třeba nenajde. Jo. V tomhle konceptu se knížky rozloží na nějaké menší stolky, které jsou jako dobře přístupné. Můžou se knížky rozmístěvat podle tématu, nebo podle autorů, nebo jako novinky, což tady že samozřejmě známe. Nicméně, například v Holandsku podle toho staví úplně nový knihovny. A prostě ty knížky tam jednoduše rozmístují na ty stolečky. A jedním z těch vedlejších jako efektů, což byl teda původně jako záměr, je, aby lidi strávili v těch knihovnách víc času a aby si logicky i víc půjčovali. Jo? Zavedli to poprvé v Almere, to je asi 50 km, nevím, hodinka vlakem z Amsterdamu, úplně nová knihovna. Původně to testovali na pobočce, která byla na kraji města, osvědčilo se to, podle toho postavili úplně novou knihovnu a po pár letech to vyhodnocovali a ta konverze, nebo jak by se teď tomu řeklo, byla asi 40%. Asi 40% lidí tam strávilo víc času, řeklo o tom svým známým, půjčili si knížku. Prostě dokázala na základě tohle líp využít těch služeb knihovny. Takže já si myslím, že to nějaký smysl má. Já si nemyslím, že se tím dají jako vystavovat jenom novinky, takže proto tady o tom mluvím. Koho by to zajímalo, tak na stránkách modelového programu je tam tom taky jako jmenovaný speciální foch, kde jsou i spousta dalších fotek. Já jsem vybrala jenom, prostě jenom ty, co jsem teďka viděla v Dánsku.
a přišlo mi to zajímavé. Takže to by tak bylo asi v krátkosti vše. Zakončím to mým oblíbeným Batmanem, taky skoro ne.